Takže máme to 50 zprava, 10 levá, 1. Kamera běží? Kamera běží. Jsme na videu. Tak jo, koudy, jdem si to užít. Přesně. O tom to je. O tom to je. Dá 10. Tak jo. Tak si to jdem užít. Jdem si to užít. Start, 50, zprava, 10, levá, 1. 80, prsa, retardér zprava. Retardér zprava. 80, horizont středem. 30, levá jedna, drž. 120, prsa, retardér, pozor štěrk. Prsa, retardér, pozor štěrk. Jej 10, levá jedna na most. 80, levá jedna na strom. Levá jedna na strom. 30, horizont předem drž. 20, pravá dva, ne, tyč. 50, levá jedna. 80, retardér ústní zprava. Retardér ústní zprava. Horizont zleva, 120, rozbalí po levu. Brzda, pravá, 34. Pravá, 34. 120, do levé jedna. Levá jedna. A 60, levá jedna. 80. Brzda, levá 3, minus tyč. Levá 3, minus tyč. 120, pravá 2 minus, pravá 2 minus, a 50, levá 3 minus tyč, levá 3 minus tyč, 70, po levu, do pravý 4, minus, minus tyč, minus, minus tyč, 80, levá 2 dobrá tyč, 70, levá 1, pravá jedna, 10, levá dva, 70, levá dva můžeš, levá dva můžeš, 80, pravá jedna, a 60, brzda, brzda, do pravý 45 minus tyč, pravá 45 minus tyč, 120, pravá jedna, 200, pravá jedna, horizont drž, horizont drž a 80, retardér zprava, 80, retardér zprava. Horizont pravá jedna drž. 120, retardér zprava úzký pozor. Retardér zprava úzký pozor. Brzda do levý 45, levá 45, 30, pravá 34, pravá 34 a 80, brzda, retardér zleva, 80, brzda, retardér zleva. A máme 60, levá jedna drž, 30, pravá dva můžeš. 70, brzda, brzda, levá 43, levá 43. A 40, brzda, pravá pěča za gumou, pravá pěča za gumou. 30, do levý 1, 80, na konci vesnice drž. 70, pravá 1. 30, horizont předem, levá 1, 10, probrzdi, do levý 3. Levá jedna 10, probrzdi do levý 3, 70, do pravý 1, 50, šoto do levý 1,
80, pravá 1, neboj. A 10, horizont 7, 40, probrzdi. Pravá 2, minus, minus, padni. Pravá 2, minus, minus, padni. 30, pravá 1, minus. 60, polevu, do pravý 1. 30, levá 0. A bude 50, levá 1, horizont. A za horizontem 70, retardér zleva. 70, levá 1, váže pravou 2 dlouhou. Levá 1, váže pravá 2 dlouhá. 30, brzda, levá 2, minus padni. A brzda, brzda, pozor, retardér. 40, po levu, dopravý 4, minus. 30, najeď do levý 2, minus, pozor. 30, pravá 1, nahoru drž. 40, horizont zleva, pozor, skočí dopravý 1, to je ten průser, pozor, skočí dopravý 1. 30, pravá 2, 3, šopo. 20, levá 2, minus, minus. Levá 2, minus, minus. 30, levá 2, minus, spadní. Váže levou 1, minus, spadní. 30, pravá 1, mi další minus. 40, probrzdi pravou 3, šoto. 10 na horizont, pravá 23. 30. 30, šoto, levá 1, písek, minus. 10, levá 1. 70, levá 1, minus. Dopravý 1. A 30, brzda. Levá 1, dopravý 2, brzda.